Na našem DVDčku Čas je můj přítel se naučíte takový sled kroků, který je velice důležitý v životě a které většina lidí nezná. A to je to, co žádá váš velký životní přítel čas. A to je, abyste si zaprvé určili, co je váš životní sen, abyste se zeptali, jestli dělám to, co je můj největší talent. Na základě toho jdete dál do druhého kroku, definujete své životní hodnoty, což je to, co je pro vás nejdůležitější v životě, například rodina, například zdravíčko, například osobní růst. A to, aby sloužilo jako váš životní kompas. Potom vás velký kamarád čas se vás ptá, jaká je vaša životní vize 7 let ode dneška. A když to máte definovanou, kde se nacházíte podle vašich přání a vašich cílů 7 let ode dneška, tak na základě toho vy dedukujete váš dlouhodobý plán, 3roční, roční plán, měsíční, týdenní a denní. Když budete dělat denní plán, tak máme pro vás speciální formuly, jak si určit priority v tom denním plánu a jet podle těch priorit od nejvyšších, což je Ačko, přes Bčko do Cčka. Na konci na tomto DVDčku se naučíte, jak je důležité žít naplno v současném okamžiku, žít naplno teď a tady, což je jediný reálný okamžik života. Toto DVDčko vám velice pomůže, abyste pozměnili své pojetí času, ne že času nemám dost, čas mě tlačí, čas mě terorizuje neustále, ale čas je opravdu váš velký životní přítel. Tak já vám vřele doporučuji toto DVDčko, kupte si ho a použijte ho krásně ve svém životě a můžete normálně použít i na pomoc někomu jinému. Děkuji moc.